Jsem Adam Konrád, vystudoval jsem obor informatika, pracuji jako seniorní programátor v Bethesdě, zabývám se hlavně cloudem a online službama. V roce 2007 jsem podnikl cestu do Spojených států na herní festival QuakeCon, kde jsem navázal kontakty v herním biznesu a pro tyhle kontakty jsem začal pracovat, což později vedlo k získání amerického pracovního víza a po promoci tady na ČZU jsem se s manželkou odstěhoval za mou prací. V Česku se mi zdá pracovní morálka víc v pohodě, ve Spojených státech všichni hodně tlačí na výkon a myslím si, že je to dobře. Podíval jsem se na vývoji Dooma, Wolfensteina, Fallouta a Elder Scrolls Blades. Za svůj největší pracovní úspěch považuji účast na vývoji Dooma. Ve volném čase se hlavně věnuju rodině. Občas si chvíli najdu na to si něco zahrát, ale většinou hraju při testování ve práci. Já se starám hlavně o online služby, to znamená servery, backend, forma, mobilní integrace a tak dále. Rád vzpomínám na studentské léto na PEF, ale moc jsem se neúčastnil tady těch studentských akcí, protože jsem měl celkem nabitý program vlastníma projektama a prací, takže tak jsem se soustředil na výkony a ne na zábavu. Zpětně bych to docenil. Vlastně nejvíc lituju toho, že jsem se nezúčastnil Erasmu. Myslím si, že je nejdůležitější se soustředit na to, co vás baví a co děláte rádi. Najít v tom nějakou svoji silnou stránku a v té se specializovat, učit, pokračovat v profesním rozvoji i mimo čas, který je k tomu přímo určený. Věnujte se tomu, co vás baví a buďte v tom dobří.